ptá se kolem jedoucí. Ne, to jsem to posral. Zase. No dobrý, ale můžeš točit, jen se to stříhám. Ptá se kolem jedoucí turista místního naťáka. Prosím vás, pane, jak se dostanu na Yukon? Ale to víte, tady, brácho, pojedeš 800 km na sever a na Yukonu první doleva. A neříkal jsem White House předtím? Ne. A říkal jsi Yukon. Yukon je v pohodě. Dobrý den, pane, ty vole, jak jsem to říkal? Kulípak do White House. Sedm let a dám si pivo. Tak se napojedej to ještě jednou. Znáš. A je to německý turista nebo ani ne? Jo, je to německý turista. Ptá se kolem jedoucí německý turista místního naťáka na cestu do White Horse. Dobrý den, pane, jak se dostanu do White Horse? To víš, chlapečku, tady pojedeš 800 km na sever a na Yukon první doleva a seš tam, tyjo. Sedmme to. Já jsem z toho normálně nervózní, tady z téhle debiloviny, tyjo. Hmm. Jako myslíš ze mě? Ne, tady z tohohle. Ale každopádně vypadáš tam výborně, protože polovinu obličeje ti osvětluje slunce. Takže a druhou polovinu pivo. Vypadáš. Ty vypadají. Kudy pak na Yukon? Ale přejmenovali jsme Yukon na Yukon. Yukon. Přijedeme hranice. Yukon. Yukon. Please don't drink and drive. Unless driving on Alaska or Yukon. Dobrý, tak to bude pěkný video. Bye bye.